dobré dopoledne, vítám všechny na dalším čtvrtečním semináři a je mou milou povinností přivítat zde Jana Horského. Jan Horský je docentem na Fakultě humanitních studií a troufám si tvrdit, že to je možná v našem kontextu jeden jakoby z nejvýznamnějších teoretiků historické vědy. Zabývá se samozřejmě i nějakými dílčími otázkami v historii, třeba rodinou, že jo, tématem rodiny a tak dále. Nicméně jakoby velmi systematicky se zabývá obecnými metodologickými otázkami dějepisu, povahou dějin, a to i jaksi v transdisciplinární perspektivě, což myslím, že ho i přivedlo tady ke spolupráci s Tondou Markošem, a kdo jste byli na výjezdu, tak víte, že původně tam byl plánovaný takový jako dvojí příspěvek, který teda nakonec se nemohl ze zdravotních důvodů uskutečnit. Byla vlastně jenom jedna polovina jeho a my jsme operativně vlastně nasadili to teďka, změnili program a teď ve čtvrtku se nám to tedy zcelí. Jsem moc rád, že je tady i Tonda, takže se nám to bude se moct účastnit v diskuze. Máme čas do 12 hodin, těšíme se na příspěvek i na diskuzi, předávám slovo. Děkuji za slovo, děkuji za pozvání, dobrý den. Ještě jednou velmi děkuji za pozvání, protože ctí tady takhle mluvit a hned jako bych úvodem zhruba pověděl, co bych chtěl povídat nějak tak jako v nějakých bodech a když tak to potom budu jako zahušťovat ty body, a zároveň, když bude nějak chuť k tomu diskutovat během, tak se, když se diskutovat dá po nějakých blocích, to je vlastně na vás, jak se to budete chtít jako objednat, když tak se mi musíte vehementně prolomit do mého slova, protože dál než 2 metry vidím už jenom mlhu, jo, takže bych neviděl ten domává rukou, tak se když tak prolomte, jo, do slova. Tak. Civilně možná uvedl až moc, jako, já nevím, no, tak já se trošku zabývám historii, historie, ale vlastně to na mě tak nějak spadlo, protože jsem k tomu byl vždycky vyzván a pak jsem vždycky zjistil, že vlastně tam je aspoň v českém prostředí spousta míst, kam se dá ještě jako relativně vstoupit, protože to není moc u nás ošerpeno, takže tím jsem se do toho dostal, no, a tak jako a těma dalšíma tématama se taky zabývám, jo, tou rodinou, zejména po stránce teoretické, takže jsem dosud svobodný a bezdětný, no, ale jako to jsou ty důsledky toho bádání. Ne, já vlastně původně to bylo vypsáno to, k čemu může být pro dejme tomu, ty, co provozují kulturní dějiny, nebo co studují nějak dějiny kultury, setkání s biosemiotikou. Vlastně by to bylo, asi Tom tam mluvil o našem společném publikačním záměru, tak možná, že jako už o tom z části mluvil, takže by to bylo takové to doplnění té historické části toho povídání. Budu muset ale začít tím, co bych nazval historicko-vědní nebo dějepisný nominalismus. To vím to jako prostě heslo, pak se k tomu vrátím. A od toho se dostanu potom k vlastně tomu, k čemu může to setkání z mýho hlediska být, ale vůbec neříkám, že to je nějaký objektivní jako názor, že to tak mítně je a že všechno, co budu povídat, jako může být jedině tak a jen tak. Jo. Čili jednak bych se potom nominalismu historicky vědím pokusil jako povědět o tom, k čemu může, když tak být, no, k čemu mě, dejme tomu, nějak inspirovalo to setkání s biosemiotikou a diskuse s Tondou v rámci nějakých úvah, v rámci teorie dějepisecký. Jako, to byl takový první bod, který bych potom trošku snažil víc rozvinout. Druhý a třetí bod by se možná už týkal toho, co asi Tonda na Šumavě povídal, ale tak jako z toho dějepisného hlediska nějaká jakoby podstava k tomu, nebo jako doplnění, nebo paralela. A to by bylo jednak o nesoučasné současnosti, jako prostě, zatím je to jako heslo, pak se k tomu dostaneme. No, pokusím se k tomu potom dostat. A potom možná jakoby nejdráždivější věc, nebo nevím, jestli nejdráždivější, ale
k otázce, jestli vlastně může kulturní vývoj nějak somatizovat. Jo? Takhle, prosím, taky mějte nadhozeno jako heslo. Jo? Já jsem poprosil, že asi vám byly poslaný vlastně takový jako soubor nějakých utržků textů, který jsem už nachystal pro tu Šumavu s tím, že jsem prostě chtěl mít nějakou oporu, abych mohl volněji odkazovat na mezi nějakých pojmů nebo na literaturu, nemusel to vždycky nějak jako psát nebo nějak s tím jako víc lidi se zamluvat podrobně, že když tak máte k nahlédnutí buď to teď nebo někdy v budoucnu a můžeme se k tomu vrátit kdykoliv v diskuzi. Já jsem, kdybych teda začal prvotně k tomu dějepisnému nominalismu, tak a teď omlouvám se, jo, je to možná tak, že se možná teďka opravdu vlamuju do naprosto široce otevřených dveří nebo brány a je úplně zbytečné o tom mluvit, jo, ale mám tu zkušenost, že jako někdy, když se o tom mluví mezi historiky, tak to vede až k jako militantnímu odporu. Takže zkusím je nadhodit. Jo. Podle Rožena Chartiera, a má to být podle něj zásluha Foucaultova, se už od 60. let 20. století ví, že neexistuje něco jako dějinný proces. Chartier je Francouz, čili si pochopitelně všimne pouze francouzské kritiky. Kdyby se člověk podíval na Maxe Webera, tak se to ví nejméně od takového roku 1900, jo? Nebo kdyby se člověk podíval na Georga Simla, tak se to ví nejméně od nějakého 1892, což jako teďka ty data budete jako spíš tak jako nadhozený, aby to nějak vypadalo. Jo? No, když jsem ten děl, tak musí být ten rok. A oč jde o to, že vlastně historismus 19. století nebo nějaká objektivní, nebo ve svou objektivitu, jako, nebo na svou objektivitu spolehající historická věda nebo dějepisectví jako nějaká odbornost, že často se mluví o tom, že dějepisectví se ustanovalo jako profesionalizací oboru, aby se nemuselo nutně říct, že jako se stalo vědou začátkem 19. století, ale dějepisectví jako ta nějaká odbornost nebo jako nějaká vědní disciplina, vlastně, když se rozvinul historismus 19. století a prosím odlišovat od historicismu, k tomu se ještě tak můžeme týhletý distinkci pojmový dostat, tak když se rozvinul historismus 19. století, tak vlastně velice úzce souvisel s Hegelem, ať už záměrně a vědomně, anebo vlastně nereflektovaně implicitně, ale velice úzce souvisel s tím, že, jak říká Wolfgang Wieland, začátkem 19. století byly zvěcněny dějiny. Wieland to vykládá mimo jiný na tom, jak se vyvíjela jazyková praxe v němčině, v německém prostředí se slovem Entwicklung nebo Entwickeln, nebo jak se vyvíjelo užívání slova evolucio v německých textech, že latinského slova, kdy vlastně ještě koncem 18. století se běžně říká, že vypravěč entwickluje s dovolením teda, nebo evoluje příběh dějin. Jo? Ale entwicklung, nebo evolvere, nebo evolucio, je výkonem vypravěče. Není to povaha skutečnosti, je to výkon vypravěče. Jo? Historik rozvíjí, evoluje, entwickluje příběh dějin. A někdy najednou po roce 1800 se v německých textech objeví Geschichte sich entwickeln. Jo? Dějiny se vyvíjí. Jo? Najednou se ta vlastnost evolvovat nebo entwicklovat s odpuštěním teda za tohleto slovíčko česko-německý dá samotní skutečnosti dějiny. A hodně to souvisí s Hegelovou filozofií, prostě celou tou, jako, s tím, co on tam má za tu dialektiku, je to prostě brutální metafyzika, že jo, jak ten duch teda se musí objektivovat a skutečně v čase a tím pádem dějiny jsou vlastně sebevykládáním světového ducha svojí vlastní realizací. Jo? A tím vznikne představa, že existuje něco jako dějinný proces. Jo? A
zkuste na některých pracovištích historie vysoké školy dneska říkat, že něco takového neexistuje. Jo? Ono uvidíte, co s váma udělají. Jo? Ale tato ta představa je pochopitelně dávno antikovaná. Jo? Je antikovaná už někdy od... v německé diskuzi je antikovaná už někdy od 19. a 12. století, kdy třeba Georg Simmel v Die Probleme der Geschichtsphilosophie z roku 1892, teda první vydání, tam ke konci má teda jako volně parafrázuju události sami o sobě nejsou dějinami, ale dějinami se nám jeví, když je pojednáme pomocí Entwicklung des Begriffe, tak se tady buď to vývojových pojmů nebo pojmů vývoje. Jo? Události sami o sobě nejsou dějinami, ale dějinami se nám jeví. Jo? Čili já absolutně nemám, podle Simmelova pojetí, absolutně nemáme jistotu, že existuje něco jako dějinný proces. To vůbec nevíme. Jo? Pouze víme, že pokud, nebo pouze máme tu zkušenost badatelskou, že pokud chaos pramenných zpráv pojednáme pomocí teorie vývoje, tak nám to dá relativně smysluplný obraz. Jo, čili jako nějaká jakoby ontologická jistota hegelovská historismu 19. století se fasuje do epistemologické nebo noetické doviny. Jo, vlastně je to jakási jistota, že vývojové pojmy nebo teorie vývoje nám umožní získat nějaký smysluplný obraz, kterým zavedeme nějakou uspořádanost do chaosu. Jo? A to je první velká vlna kritik toho, že existuje objektivní dějinný proces. A druhá velká vlna je spojená s nástupem narrativismu v 60. letech 20. století, kdy, a teď je to prosím strašně komprimovaný a simplifikovaný, jo, ale kdy vlastně se vůči tomu Simmelovu nebo taky kdysi Maxe Webera stanovisku a tak dále dá vyslovit námitka, no dobrý, ale nikdo z nás nemá žádnou teorii celých dějin. Možná máme teorie, vůbec je otázka, jestli to jsou teorie, ale možná máme teorie nějakých parciálních procesů, co procesu modernizace, procesu odkouzení světa a tak dále, ale nikdo nemá teorie celých dějin, jo. Čili tak jak to má Ricker v čase a vyprávění, pokud naplníme historickou intencionalitu, že jo, to, co teda Ricker označuje jako historická intencionalita, to je záměr historiků vykládat celé dějiny celků, jo, tak pak nemůžeme nic jiného než vyprávět. Jo? Celé dějiny celku nemohu uchopit jinak než vyprávěním. A tudíž jako představa, že tady je nějaký kontinuitní dějinný proces, je pouze sugestce, která vzniká z narratologické nutnosti. Jo? Nemůže to být ani ta jako teorie, ani ta jistota té aplikovatelnosti té teorie. Je to jen a jen sugestce vlastně jazykové formy. Jo? Ano, no. Jak se teda potom, když žádný dějinný proces teda jako není a vypadá to teda jasně, řeší ta věc, že máme nějaký procesy, které jsou extrémně podobné na mnoha místech světa a souvisí s tou určitou vlastně érou, jo? Na skvál používám slovo éra, ne doba. A já nevím, třeba máme všude na světě v 90. letech, nebo ledazběr po světě jsou nějaký jako etno-religiózní konflikty a pak to někdo nazve jako postmoderní války, jo, nebo postmoderní jako nacionalismus, ale ty lidi jako nějaký indiáni prostě v Chiapasu nečetli Lyotarda, jo, prostě a ty velký postmoderní myslitele, jo, tak co to dohromady teda váže, když to nejsou ty? No, jedna poznámka, já vždycky studentům říkám, že ten dnešní svět vypadá tak, že si nejsem jistý, když jako se jde do toho terénu, že tak jako si dokáže představit, jak nějaký ty jako vlastně trošku kulturu revitalizující indiánský kmen sedí u toho ohně a takhle tam jako vrtají tu dýmku a ten náčelník řekne, no, zítra si vrtají nějaký kulturní antropolog. A ten druhý se zeptá, hele, a je z Oxfordu nebo odkud je, jo? Ty, a myslíš, že to je difuzivista, nebo co mu máme vlastně povídat, jo? Jo, takže jako mám trošku pocit, jako, že to někdy funguje takhle, jo? Ale to je naprosto na místě otázka, já se k ní potom zpátky vrátím, jo? Konec konců my s Tondou v té knižce a uvidíme, co se nám udělá část mladých radikálních historiků, obhajujeme koncept obecných dějin, jo? Dostaneme na zadek, já si myslím velmi, jo? Ale od části lidí, jo? Ale je to zcela na místě a možná bych to měl trošku, dostanu se k tomu, jo? Ale teď to jenom
jakoby, zkusím na to odpovědět dvěma krátkýma poznámkama. My nemáme jistotu, že nějaké dějiny proces existuje. Jo, to je ta jistota původně heglovsky ontologická je zanesená do nějaký noeticko-teoretický doby zimlem, teď je to fakt simplifikace, jo, a potom do nějaké jako jistoty vyprávění, protože tam se dostane vlastně k tomu, co jako se dá říct mnoha jinýma způsobama a kolem těch národních hnutí, jako to, že národ je konstrukt, jak budou některý vehementně tvrdit, a já bych to netvrdil až tak vehementně, ale hodně bych s tím souhlasil, ještě neznamená, že neexistuje. Že? Jo, prostě, šlo by říct, že máme skoro jistotu, že něco jako dějinný proces vytváříme? No ano, a už jsme u toho. A že to vytváříme různýma prostředkama, nejenom ex post, ale jak třeba ukázali etnometodologové, který podobné věci řešili třeba ve vztahu ne k dějinám, ale k biografii, k vyprávění lidského života. Jasně. A oni vlastně hezky ukázali, že my jako se chováme tak, aby to potom šlo rozumně vyprávět. Že předjímáme tohle to, že se na tom nepodílíme jenom nějak ex post, vždycky zpátky, ale že už to děláme při tom, jak se chováme. K tomu se dostanou, to je vlastně to, co vlastně my se tam v tom textu s tom dostáváme k tomu, že, a teď odbíhám od bočku a pak se vrátím, doufám, že se budu pamatovat, odkud jsem odbočil, velký problém mnoha narrativních teorií je, že narrativní teorie dějepisectví je ten, že se neustále věnují otázce narrativních úkonů historika a neuvědomují se, že i ty aktéry taky vyprávějí. Že tu je nejmenším jako nějaká teďka otázka afinice dvou narrací, pokud by se vodili badatelský a aktérský. A že to nevyprávějí jenom historici. Jasně, jo, k tomu bych se chtěl dostat, jo, jestli dovolíte teda, jako, jo, teď kdybych tam v tuhle chvíli skočil, tak si to rozbourám. Jo, čili hned to bude, jenom, čili tohle teda jako je jakoby jádro toho, co se chápe teda nějakým historickovědním nominalismem a to, co by, poslední věta souvětí k tomu, to, co by, že u Webera bylo zdůrazněno tím, že logische Ordnung der Begriffe, to je logická spojitost nějaký ideální typický teorie nějakého dějinného procesu, nemůžu nikdy prohlásit za totožné s empirische Anordnung des Begriffenes, že nemůžu nikdy prohlásit za jako totožní s tím, co ve skutečnosti empiricky probíhalo, jo, ve smyslu tom, že ta moje teoretická ideální typická konstrukce nemá nikdy žádný svůj vlastně ontický protějšek a je to, co bude, já nevím, už Mink nebo Danto, no spíš Mink, zdůrazňovat, že neexistuje něco jako untold story, že jo? Že neexistuje něco jako neodvyprávěný příběh, že jo, taková ta představa, že je nějaký objektivní příběh české dějin a ten historik ho pouze jakoby vyloží do toho svého dějepisného díla, že jo, tak v tomhle smyslu dějepisný nominalismus. Tečka. Byl ještě nějaký dotaz, myslím? Jo, ještě. Krátký dotaz. Pro mě jakožto odborníka zhrnout světový historický proces. No, konkrétní otázka je, jak se liší svět, ve kterém historický proces existuje, od jakoby téhož světa, ve kterém historický proces neexistuje. Jak bych to poznal? To je možná, když tady byla ta otázka, tak ta druhá část, ta druhá možná replika. Ten velký problém je, a pardon, že to bude takhle trošku jako hodně zdánlivě odinut, jo. Velký problém je, že mnoho narrativních teoretiků dějepisu, když uvažuje o tom, jak postupuje dějepisec, tak tvrdí, že předmětem bádání, objektem bádání historiků je minulost, past, jo? Nebo minulá skutečnost, past reality, jo? Bez nějakého jako rozhruznění. A to strašně, na Šartě o tomhle tom jako se snaží ukázat, že to je strašně jako relikt nějakého hegeliánského myšlení, který už dávno zapomněl to, že to je Hegel, zapomněl, že to je duch a tak dále. Ale to, co se původně v tom 19. století myslelo tím historickým procesem, v tom historismu navazujícího na toho Hegla, je to, že vlastně teda, že veškerá realita, vlastně vesmírná biosféra, lidský dějiny, jsou pouhou momentální fází objektivujícího se ducha, který se prostavuje s
sebe uvědomit, tudíž plně rozrůznit a tu rozrůzněnost realizovat. Čili platí, že je tu neustále funkční nějaká kontinuita, nějaká totalita, ten pojem vysvětlím, a nějaká kauzalita. Jo? Kontinuita v tom smyslu je tady prostě kontinuitní dějinný proces. Jo? Kontinuitní proces seberealizace ducha, který se projevuje dějinama, realizuje v dějinách. Je tu totalita v tom smyslu, že bych měl umět jako historik vždycky veškerý bohatství epochy shrnout, vysvětlit z toho jádra toho ducha. Jo, čili veškerý bohatství epochy je vždycky opraveditel na momentální vývojový stav, momentální vývojovou stády toho světového ducha v tom procesu objektivace, a tím pádem je to kauzální propojení. Pochopitelně, že něco takového je strašně těžko jakkoliv obhajovat, protože sice to jistě takhle myslitelný je, ale když se podíváme, kdybychom si udělali podrobnost dnešní společnosti český k tomu časovému horizontu, nebo společnosti, ani tam netaká to české, bychom neměli už takhle určenou, tak jako mohli bychom vůbec nějak jako dokázat, že to, že tady takhle sedíme teďka, nějak kauzálně, jako zcela pevně souvisí, pevně svázaný kauzálně s tím, kdo momentálně je v parlamentu, s tím, jak se teďka užívá bývalý prezident určitě svůj důchod na Vysočině, s tím, co si myslí v centru Václava Klause o globálním oteplování, s tím, jak se pasou ovečky někde v Podkrkonoší. Bylo by jako vůbec možné tohle chtít navíct jako na jeden základ a vysvětlit to z nějaký jako substancionálního substrátu, jako, který je momentální stav dějinného procesu a tohle všechno zakládá. Jo? Jo? Takže v tom rozumím, tak jako ty světy, ve kterých jako dějinný proces existuje a neexistuje, by se lišili tím, že v jednom existuje to vysvětlení, které je nějakým způsobem ucelené. No. A v jednom ne. Ano. Takže jako můžete se nějakou kompresi například, jako, že by existoval jakoby kompresi ve smyslu, že jste krátký stručný popis, ze kterého plynou nějaké další věci. Musím možná občas učit nějaké detaily, ale těch je jenom málo. Versus ne, ta komprese neexistuje nebo je velmi špatná. Parafrázuju to rozumně? Jo. Jo. S tím, že vlastně to, co se teda jako myslí, když si vezmete, to, co on má na mysli v té kritice, je to, že zvýrazuje, že vlastně spousta historiků, sice už explicitně by se dávno jako vymezilo, že Hegel vůbec plně neexistuje, kdyby se tady měl jako slovo duch, tak by se, no, nemůžu být spežovali, páč, to by toho ducha uznali. Ale se asi odpoje. Jasně, jo. Ale vlastně na to jako implicitně spoléhají, protože furt se snaží ty dějiny líčit, tak jako by tady nějaký takovýhle proces byl. Jo. A vůči tomuhle tomu je teda se vymezuje, no, způsoby vymezování vůči tomuhle tomu bych teda nazval tím dějepisným nominalismem. A možná je to jemnější, ne? I prostě jakýkoliv představy třeba nějakého vývoje v dějinách vlastně jsou s tohle s tou esencialistickou představou vlastně jako skoro nutný, ne? Jako je provázaný. Že se stupňuje, kumuluje se jeden nějaký koncept poznání, svobody, já nevím, bohatství, nebo tak to vždycky je založený vlastně nějakým jako jedním velkým příběhem. Děti zítra budou druhého, když už. No, ano, a teď ale to souvisí právě s tím, když teda já k tomu tuto skočil a tím se pomohl dostanout k tomu, jako co byť jsem zatím o té asymetrice nebo té symetrice skoro nemluvil, ale nemluvil vůbec, tak to souvisí pomohl s tím, co nabít jako to první téma. To si myslím, že teď strašně je daný tím, že mnohý ty kritiky dějepisectví posuzují to dějepisectví z toho hlediska, nakolik je schopno mít jako objekt svého bádání minulost. Ale to je asi jako úplně, jo, už Bloch v obraně historie jako říká, že to je asi úplně nesmyslný v tom smyslu, že jako nikoho by nenapadlo chtít dělat vědu, která je o současnosti. Jo? Protože by bylo na první pohled jasný, že to je nemůže být věda s totálně holistickou ambicí. Jo? Věda je vždycky selektivní a vždycky musí redukovat a tak dále. Takže jako představa, že jako každý by uznal, že věda o současnosti nesmysl, ale bude to, že historie je věda o minulosti. Jo?
Dokonce, a já bych se toho držel, možná mnohem víc, a šlo by to navázat i na, já nevím, Ginsburga a tak dále. Dokonce bych se říct, že věda nebo že historie, nebo pokud bychom mluvili o něco jako historické vědy, takže že to jsou disciplíny, které jsou vlastně tvrdě o současnosti, protože jsou to disciplíny, které se snaží do pramenejch stop, které jsou zde a nyní, do jejich chaosu vnést nějaký systém jejich vývojovým výkladem. Jo? Ale vlastně to svým způsobem vydalo by se i o současných, o současně si vyskytujících jako stopách, jo? Pramenech. Jo? Kdyby to člověk chtěl hodně obrátit. Jo? Určení, co je to stopa. Jasně. Jo? Ještě Michal. No. Vy jste podal takovou jako dualitu na jedné straně, buď to přiznáme, teda, že ta historie je takovej chaos, řekněme, a na druhé straně, když do toho chceme, když v tom chceme mít nějakou jednotu, tak prostě je to taková ta jednota těch nějakých cílů, který do toho strkáme a pojmů a nějakého takového jednoznačného jako vývoje, a to jako je špatně, jo. A já kdybych stál před touhletou dualitou, tak jako fakt nevím, na kterou stranu bych se postavil. No, jako takhle přece ta jednota nemusí jako vycházet jenom z nějakých pojmů, z nějaký hegelovský, která mimochodem taky je velice ambivalentní, a to je jedno, jako jednotný koncepce. Nebo já si taky nemyslím, jako že dějiny českého národa se dají prostě redukovat na reformační ideu, jak říkal Masaryk, že jo, to je podle mě blbost, ale přece ty jednoty, které se, nebo takhle jako vidět to jako sled nějakých nesouvisejících období, to je jako úplně stejná abstrakce, jako vidět to celý jako jednosměrný vývoj. Jo. Já to ještě dokončím, jako ta jednota přece, ta nemusí být nějaká takováhle prostě hrubá a násilná. Přece když jednota, ta se týká prostě nějakých jemných prostě věcí ve stylu, jako často se to pozná, nebo v každodenním životě a takovýhle věcí. A tam jak ta jednota se nějakým způsobem vyjevuje, a to není nějaká jako abstrakce, který tomu vnucujeme. Když se podíváme, ono to dobře vidět třeba na uměleckých dílech, tam je to ve smyslovém světě, je to prostě, nejsou to žádný pojmy, žádný ideje, žádný cíle, ale tu jednotu tam prostě jako vidíme. Když se podíváme na vývoj antického umění od archaického Řecka až po helenismus, tak tam vidíme nějakou jednotu, o který prostě můžeme přemýšlet s nějakýma cílema nebo idejema, to nemá jako vůbec nic jako společného, nebo že existují knížky, které mluví o určitém stylu nějakého společenství, který se projevuje prostě v jazykových formách, jako jestli převažuje souřadní nebo potřebný spojený, že o tom píše Auerbach, nebo takovýhle věci. A jako tohle se ta jednota, když mi budeme říkat, že buď je tam velký chaos, a nebo tam jsou nějaký takovýhle prostě vnucovaný ideje, tak se na tu jednotu jako vůbec vykašleme, tak to je podle mě špatně. My jako máme jako nasadit takový velice jemný pohled, který vidí prostě ty jednotný styly, prostě já bych mluvil jako o těch stylech opravdu víc než o nějakých vývojích a jednotách a cílech a tohle z toho. Prostě pak tam tu jednotu nějak jako máme, no, tak je to, samozřejmě to souvisí jako s naším pohledem taky, ale to všechno souvisí s naším pohledem, takže prostě říkat, že něco dějiny jsou chaos a tohle z toho, to je prostě stejná abstrakce, jako říkat, že to je prostě nějaký jednosměrný prostě takový tah. Ano, a teďka já se musím velice ohradit, jednak já jsem slovo špatně neužil, to jste mi podsunul, jo, a jednak myslíte, že já něco z toho tvrdím, co teďka mi vyčítáte? Prostě já jsem nerozuměl. Myslíte, že něco z toho, co mi teďka vyčítáte, tvrdím? No mně to tak připadalo. Tak jo, to se omlouvám, to je teda omyl, jo. Nedostal jsem se ještě k tomu, abych pověděl, jo. Samozřejmě, že je něco, co je jednotící, to bychom se potom, nebo to se potom dostaneme k té semiozi. Jo. Zatím jsem byl u toho,
ve snaze vymezit ten pojem jako historického nominalismu vůči čemu, nebo v opozici vůči čemu se jakoby vydefinovalo to nominalistické stanovisko. Zatím jsem byl u toho, že je vlastně nonsenzuální tvrdit, že endetem historie je minulost jako celek. Jo. To pochopitelně absolutně neznamená, že se nemůžu zeptat na vývojovost nějakých entit, jo, nebo nějakých celků, nebo něčeho, co se mi dneska může být jako celek, co možná původně celkem nebylo a já to nějak sjednocuju. Dějiny, nebo chaos je to potud, pokud otevřu rozmanitost pramenej, pokud vezmu v potaz nějakou rozmanitost pramenej zpráv a chaos je to potud, pokud k tomu vstupuji jako badatel a chci to nějak sjednotit. Jo? To, že se v tom určitě nabízí nějaký jednotný nebo jednotící momenty, to je něco, co se potom týká, dejme tomu týká tý semilosti. Je to vlastně to, co by se dalo jakoby právě vníst do těch debat s narrativníma kritikama jako určitý hledání možný opory vůči teda úplnému nějakému nebo vůči osvědčení o nějaké úplné libovolnosti dějinných vyprávy. Když dovolíte, já se teda, byl jsem u toho, co je ta předmětem té historie, může tady být ten spor, protože to je takovejhle, jakoby, jestli to je ta všeobsažná a vlastně strašně těžko jakoby uchopitelná minulost, jo, nebo jestli to teda mohou být nějaké stopy, které jsou teďka tady, jo, a nebo jestli teda můžeme tu předmětem té historie udělat nějaký entity, na které se dotazujeme, typu, já nevím, například proměna lidské niternosti, může být otázka, jo? Průmyslová revoluce. To, co právě, a k tomu bych se teda někudy zkusil zpátky dostat, to, co právě může být jakoby zajímavý na nějaký ty semiozaci, dejme tomu toho obrazu, semiozaci postupu historika, nebo semiozaci z hlediska nějaký teorie dějepisectví postupu historika, je to, že se tam dá trošku hledat opora právě vůči teda nějakému jakoby svrchovanému plnému obhajování nějaký jako naprostý libovolnosti narací. Já bych to s dovolením zkusil ukázat na příkladu vlastně jako Franka Agesmita a jeho prvotně starší podob jeho narativismu, se Agesmit v tom nějak posunul trošku někam jinam dneska, kdy Agesmit má to už má 1994 v šesti tezích narrativní filozofii historie. Agesmit se snaží ukázat, že vlastně historické narrativní interpretace fungují pouze na úrovni jazyka jako metafory, že je rozdíl mezi nějakými dílčími tvrzeními, nějakými referencemi a hned se dostanu k tomu, co ti myslí, a nějakými teda historickými narrativními interpretacemi. To jest nějakými obecnějšími tvrzeními, které ta dílčí tvrzení do sebe integrují, s tím, že rozdíl podle Agesmita mezi těmi dílčími tvrzeními a těmi integrujícími historickými narracemi je v tom, že ta dílčí tvrzení jsou teda referencemi, jsou vztažitelná k objektům, jsou to jako faktická vlastně tvrzení, kdežto ty obecní, ta obecná tvrzení, ty historické narrativní interpretace jsou
integrací těch dílčích tvrzení, ale v historických, v historiografii, v dějepisectví je nápadný rozdíl proti vědním vědám pod Smitha v tom, že zatímco vědní vědy jsou schopny integrovat ta dílčí tvrzení do obecných tvrzení tak, aby i ta obecná tvrzení byla referencemi, tak historické narrativní interpretace jsou pouze takovými, nebo mají podobu takových integrací těch dílčích tvrzení, které už, kteréžto integrované celky už nemají způsobilost referovat, ale pouze reprezentu. Jo? Jeho terminologie pak se teda můžeme těm termínům dostat, protože je celkem jasný, že jako vždycky ty termíny jsou užity v nějakém kontextu, s nějakým významovým zabarvením. Anker-Smith bude tvrdit, že vlastně jako jeho, nebo poví, že jeho vzorem je, velmi pochválí historismus 19. století za to, že pochopil ten historismus 19. století, že úkol historie, nebo úkol historika je bytostně interpretativní, to je vnášet uspořádanost do nebo souladu, nesouladu. Jo. Nicméně bude velmi jako se vymezovat vůči tomu, že ten historismus 19. století, když to takhle činil, když teda interpretativně vnášel souladu, nesouladu, takže si myslel, že tím rozpoznává nějakou reálnou dějinou ideu, která opravdu působila v těch dějinách. Jo. Když to Anker-Smith jako bude zdůrazňovat, že to vnešení toho souladu do toho nesouladu, to je ta historická narrativní interpretace, je pouze aplikovaná na, funguje pouze jako metaforická reprezentace na úrovni jazyka. Jo. Nemůže mít žádné existenciální aplikace a tak dále. Jo. A tím vlastně jakoby vytváří rozdíl mezi ta dílčíma tvrzeníma a historickými narrativními interpretacemi. Jako se snažím nějak zcuknout ten, reprodukovat a zcuknout ten výklad Anker-Smitha do nějaké jako krátké podoby. S tím, že teda problémem je, možná, co by myslel těma historickýma narrativními interpretacemi. Jsou to, dejme tomu, taky někde už je termín narrativní substance typu baroko, studená válka, renesance a tak dále. A bude mít za to, že tyhle ty narrativní interpretace nebo narrativní substance jsou pouze funkční na úrovni jazyka. V tomhle byl zároveň tvrdí, že radikální nominalista, jakoby, jo, že teda nemají žádný svůj ontický protějšek, nebo aspoň řekněme žádný svůj vlastní ontický protějšek. A že jsou bytosti nestabilní v tom smyslu, že já mohu vlastně například renesanci mohu vymezovat tak, že do té historické narrativní interpretace zavadím vždycky několik vybraných dílčích faktických referenčních tvrzení, dejme tomu něco o Teleziové filozofii a o Mikuláši Koperníkovi, někdo jiný tam může dát něco o Kusánském a o Brunovi. To jest, jsou bytostně nestabilní v tom smyslu, že vlastně do té jedné narrativní interpretace typu renesance může vstupovat vždy pouze nějak spočetně v zásadě různých dílčích referenčních tvrzení, jo, těch dílčích faktických tvrzení. A tudíž bude mít to, že tyto historické narrativní interpretace fungují pouze a jedině jako metafory na úrovni jazyka, jo? Že nemají žádné otické protějšek. Je to zejména strašně dráždivý, pokud si vezmete dejme tomu to, že by se dalo říct, že holokaust je historická narrativní interpretace, jo? A tudíž nemá otický protějšek. S tím, že ten Anker-Smith by nepopíral to, že jako
nepopíral by... Zas můžete napsat jméno toho člověka, kterým mluvíte, protože já to po každý slyším nějak jinak. Nějaký Hammersmith. Kde by tam měli tady? Tady je něco takové malinký. Mně teda přijde, že je jako úplně zmatený ohledně toho, jako jak funguje jakoby epistemologie toho, jak vznikají jako koncepty. Je jakoby fundamentálně zmatený ne ohledně historie, ale ohledně toho, jak fungují koncepty. Takže je to celý takový extrémně zmatený. No, když dobudíte k tomu se, když tak zastanu, jo, to je vlastně to, co potom, jako, no, byla to jedna z odpovědí, taková jedna z odpovědí, když jsme toho byli zmatení, Anka Smithova, že jo, je potom, debata s Chrisem Lorencem, tedy právě o ty pojmy, nebo s Behanem Kulačem. Který se právě potom s Ankem Smithem velice vedou velice spory o původ obecných pojmů, právě o to tato. To, kudy jsem se chtěl dostat na ty semiozy a nějaký paměti a tak dále, by bylo to, že z Anka Smithova hlediska za to by vlastně, dejme tomu, studená válka byla jen historická narrativní interpretace, která funguje pouze na úrovni jazyka, pouze na principu metafory, což nevylučuje, že může být spousta faktických tvrzení o Churchillově projevu ve Falklandu, o berlínské zdi, o karibské krizi, o raketách středního doletu na území Československa a tak dále. To by plně byly faktická referenční tvrzení, která jako jsou tvrzením, objektivním tvrzením fakticity. Ale jakákoliv jejich dějepisná integrace, to je jakákoliv snaha z těchto faktických tvrzení udělat nějaký dějinný celek, nebo dějepisný celek, abych se to odlišil od tomu reality, je pouze, jako, pouze něco zcela jako na úrovni jazyka fungujícího metaforicky, pouze nějaký jako narrativní jazykový útvar. Teďka to, co by ten Anka Smith vlastně nechával jako nefašený, nebo ještě padla jedna poznámka, bude zdůrazňovat, že nějaký, uzná, že existence jako nějaký posun poznání, nebo pokrok poznání, pokrok poznání historiografie, který může zůstávat, který může nastávat tam, když se jako vyskytnou alespoň dvě navzájem konkurující historické narrativní interpretace. Takže jako ve chvíli tý, jakoby, nějaký kompetice dvou a více historických narrativních interpretací, které se vztahují k téže narrativní substanci, například studené válce, tak pak může nastat nějaký pokrok, protože nejlepší historickou narrativní interpretací je podle něj ta, která je nejmetaforičtější. Jo? To je ta, která dokáže navzájem, dokáže vybrat a navzájem konfigurovat taková dílčí tvrzení, která nejlépe metaforicky obrazí například studenou válku. No, problém, který tam je, pochopitelně, který určitě jako už na první pohled tušíte, nebo víte o něm, je ten, že jako, jak mám ale rozhodnout, že je nejmetaforičtější, když nic jako studená válka není. Jo? Jako pokud má metafora jako fungovat na principu nějaký jako analogické podobnosti, tak jako
že jo, kde je ta reflexní folie vůči, který zase vyjeví to, ta míra té metaforičnosti, jo. Je, jako, že jo, Anker Smith má na mysli to, že prostě dějepisné dílo nezískává svoji kvalitu tím, že nazbírá spoustu faktů, který nakladne vedle sebe, ale má tu kvalitu v tom, jaká fakta vybere a jak je konfiguruje. To budíš, ale to je jako dost triviální. Ale teďka teda, jak rozhodnout o té metaforičnosti, když se zároveň tvrdí, že tohle všechno funguje jen na úrovni jazyka a že to nemá žádnou jako, žádný vlastně otický protějšek. Podle minimum description length principle. Přesně. On znovu objevuje teorie informace. Jo, jo. Je to ta komprese, no. A jako případně komprese vlastně znamená i predikci, že jo? Jako jsem schopen nějakou sérii událostí dobře komprimovat, tak to jako podmínek jako implikuje, že jsem schopen ji částečně predikovat. No jasně. Aha. Jak kdy? No, jo, vždycky, když se bude správná úroveň toho popisu, že jo? Komprimovat, tak co bude Česká republika, jak bude vypadat za 4 roky. Ale, no jasně, budeme tady my. Ne, asi. Ne, ale tam jde o to, že prostě ta predikce má jiný kritéria, a pak tam teprve do toho vstupuje parsimonie. To je prostě míra predikce za cenu jednoduchosti toho modelu, no, že jo? Samozřejmě, no? jako když Kolumbus objevil západní Indii, tak neprohlásil, tak ode dneška začíná novověk. To pojmenovali až později. Můžeme se k tomu vrátit, můžeme se k tomu potom vrátit. To je prostě ještě dotaz, no. kdy ta diskuse probíhala? Ten text je 1994, těch šest tezí k negativní filozofii, ten Anker Smithův text, a potom tak v první desetiletí 21. století. Jo, ty odpovědi, nebo tak kolem roku 2000, ty odpovědi Mekulačovi jsou tak nějak kolem 2000 a Mekulač na to ještě, jak vydal avize, tak asi no, už je to víc než 10 let, vydal kompanion k filozofii dějin avize, tak tam má Mekulač kapitolu o koligaci a vlastně i v té kapitole o koligaci reaguje furt na tuto otázku. Teďka skáču, a to je jako trivialita, že, která je asi jasná. Že jako ty lidi, jako je Lorenz, jako je Mekulač, budou zhruba argumentovat celkem logickým způsobem, že jasně, možná, že prvotně, ještě se k tomu budu chtít vrátit, tak zdovolím, možná, že prvotně vzniká pojem renesance na nějaký jako metaforický bázi a tak dále, ale to ještě neznamená, že já vývojem užívání toho pojmu v obodu nemůžu, dejme tomu, vydefinovat vlastně znaky renesančnosti a tak dále. Jo? Čili, že se nemůžu, že i kdybychom uznali to, že to prvotně vzniká takhle, a navíc ještě se potom chci dostat k tomu, odkud ty slova vlastně jsou, jo? To padla ještě jedna poznámka, ale bude potom moje, tak to ještě neznamená, že jako s tím musíme absolutně rezignovat na jako nějakou funkci obecných pojmů. To byla teďka jedna vsuvka, pak teda děkuji za tu poznámku k tomu, co jsem, k té otázce, kterou jsem vyslovil. A kdybych pokračoval možná trošku jiným směrem, takže Anker Smith jednak nedává jako vůbec jako neznačit otázku té reflexní folie. Nechme nějakou zaznaný bod, pak se tudy chci dostat nějaký semiozy. A druhá věc je ta, že Anker Smith absolutně jako vlastně nebere v potaz to, že my běžně o studené válce mluvíme, a když o ní mluvíme, tak si ji, dejme tomu, někdo z nás, když o ní mluví nebo píše, tak si ji opravdu jako ve svý mysli reprezentuje, spíš než metaforicky vymezuje, ale povězme nějaká akrasmitovský, metaforicky vymezuje například, co známým projevem infarktu, například karibskou krizí, jiný si ji vymezuje nebo reprezentuje ve svý mysli v tu chvíli tu berlínskou zdí a zadrázovanou hranicí. A přesto si rozumím. Jo, Anker Smith vlastně úplně jako podceňuje tu rovinu, že teda jako dobrý, tak vznikají na bázi tomu, fungují na bázi jazyka, jsou to jako dejme tomu jako metaforicky reprezentující útvary, ne reference. Jo. Ale jako nebere v potaz tu zkušenost, že s nima běžně komunikujeme a že si rozumíme.
Čili odkud se vede naše způsobilost, si máte zrozumět, když si je každý vlastně může vymezovat úplně jinak. Jo, jo, tak to je ještě jakoby jedna otázka, která se dá tomu Akresmitovi klást, a potom pak se k ní tam vrátím ještě s dovolením, a teď bych je takhle chtěl nadhodit vám. A potom teda jakoby třetí otázka je ta, že Akresmit teda důsledně jakoby odlišuje ty faktické reference od těch reprezentací. Jo? A má jako za to, že vlastně se dají nesporně konstatovat nějaký objektivní dílčí fakta, a tam jako se funguje zcela objektivně. Jo? Jako tam prostě historiografie je prostě objektivní, deskriptivní disciplina fakticity. Ale ve chvíli, kdy je začne integrovat, tak jde do modu metaforického reprezentování. Jaký by byl pro něj příklad toho historického jakoby faktu? Například, já nevím, Koperník ve svých revolucích pracuje s pojmem sféry. Jo? Dejme tomu, konstatoval nějaký... Měl si to spohně. No, jako, já nevím, toho a toho dne učinilo politbylo, jak KSS rozhodnutí o zmyslení, jak se to jmenovalo, taktických raket z svatního doletu. No, to jakoby to... jako vražda Jana Masaryka už asi ne, že jo? No, to bude hrozně jako... Právě, jasně, tohle je vlastně ono, já tam v tom, co jsem poslal, odkazuju na nějaký texty, i podobně jako popisu, opovědnávám, tohle je vlastně to, že je velký problém, že stále prosím, jako referuju Anka Smita, chci mu vás otázky, jestli k ním dostat. Jeden velký problém je s tou reflexní folií, druhý problém je s tím, jak to, že si rozumíme, když každý z nás to může možná jako vymezovat jinak. A platí je to rozmezí mezi tou reprezentací a mezi tou referenci a reprezentací. V tom smyslu, že pro spousta, no pro většinu historiků současné, kteří se nějak věnují nějaký reflexy v oboru metodologický, je tohle vymezení strašně jako násilný, jo? Jako jak Lorenz nebo s, tak už nežijící, že Reinhard Pozelek. A z konců nás Zdeněk Vašíček. Už ten Šavděn zmíněný. By se velmi bránili tomu, že by existovalo něco jako úplně jakoby nesporný historický fakta, který jsme v oblasti naprosté objektivity, a pak nějaký jako jakoby druhý krok, který je zase naprosto jako pouze někce metaforicky prezentující. Jo? A když jsme v tomhle dělá vlastně podobnou chybu, nebo prostě má podobný tvrzení, jako když si vezmete Haydna Whitea, tak Haydn White má za to, že vlastně jako historik může napsat objektivně kroniku, jo, to může na časovou osu prostě můžou objektivně nasázet události, jo. A v tom je podle Whitea jako objektivita, ale veškerý problém pro Whitea vzniká ve chvíli, když z těch událostí chci udělat historii, jo, a ve chvíli z těch událostí, když z té kroniky chci udělat historii, tak tam podle Whitea vstoupí naprostá relativita, jo. A Šavděr, Kozelek, Vašíček, Lorenz, Mekulač budou mít tuto tu polaritu za jako nesmyslnou. Na jedné straně budou strašně jako Whiteovi, tak Akresmitovi vyčítat, že mají představu, že existuje něco jako objektivní fakta. Jo? Jestli teda objektivní fakta sebevraždy, vraždy Jana Masaryka, že už jsme smrti. Na druhé straně jako naprostá relativita těch narrativních útvarů. Akresmit sám to vykládá, což pro mě jako pro kočkochovníka je důvod k tomu, aby ho také kritizoval, tím, že rozdíl mezi historickým faktem, objektivním referujícím tvrzením, a historickou narrativní interpretací, metaforickým útvarem, který pouze reprezentuje, je stejný jako rozdíl mezi větou tato kočka je černá a obrazem černé kočky. Tato kočka černá je reference, jasně vztahuje vlastnost k objektu, obraz černé kočky vlastně nevíme, co o čem vypovídá a co zastupuje. Jo. Velký problém je, kdybych to parafrázoval, že naprostá většina věd, ve kterých se konstatuje nějaká historická fakticita, je ne tato kočka je černá, ale dejme tomu věd typu tato kočka je hravá.
ale hravost je vlastnost, která už není tak jednoznačně, jo, jako když se tak ne, tato kočka je hravá, tak, tak si prostě vybavíme možná nějaký kotě, který jsme měli na klíně, který se s náma hrál a tím si vymezíme tu kategorii té hravosti, ale ta kategorie hravosti už sama o sobě je měkčí výrazně než ta černá barva. Navíc u každé kočku je opravdu černá, že jo? To je jako další problém, jo. A takže tohle je jeden velký, jako jedna velká možnost toho jak toho Ankersmita kritizovat, pak se můžeme vrátit, nebo ne, to je jedno. A ta druhá je, no jak to, že si rozumíme. No a pak teda se musím dostat k tomu, co teda, omlouvám se, možná jste měla mysli, že jsem nepověděl a tak dále. No pak je, a co tady účastnilo, pak je tady prostě ten jako problém, že problém, pak je tady to, že prostě vedle těch historických narací a tak dále, tady nějak, určitě nějaká paměť, nějaká kumulovaná zkušenost, jsou tu nějaký semiotické procesy, které se nějak jako kumulují vrstvěji a jsme u otázky, která pochopitelně nelze odpovědět nějakou, jako jednoznačně, a jo? Ale jako, do jaký míry to, že si rozumíme, když mluvíme o studené válce, je založený tím, že prostě ať vědomě, ať nevědomě jsme podílníky nějaký paměti, nějaký kumulované zkušenosti, jo. Jo, a pak se k tomu ještě bodu vrátit. Je to velice podobný, jako pro spousta těch narrativních kritiků dějepisu platí to, že historik integruje skutečnosti pomocí nějakých narrativních věd, jak to už říkal Arthur Danto, a tím uvádí skutečnosti do souvislosti, do výkladové souvislosti, a tato výkladová souvislost vlastně už konstituje dějiny, ve smyslu obrazu dějin, už zakládá nějakou celistvost toho obrazu dějin. Jo. A teď ten Danto až jako zarážejícím způsobem poví, že tím má historik ale velikou výhodu vůči svědkům, nebo aktérům, protože historik jako ví, kam ty události směrovaly a tak dále, tudíž ex post může integrovat jednotlivé prvky skutečnosti pomocí narrativních věd. Jo. Narrativní věty jsou podle Artura Danto takové věty, které integrují alespoň trojí časovou rovinu, kdy se o jedné události vypovídá pomocí jiné události z pozice historika, čili je tu jako čas jedné události, čas druhé události a pak čas historika. Jo? A takže já nevím, věta české stavy podažené na Bílé hrozbe v roce 1648 definitivně ztratili naději na náboženskou svobodu, je narrativní věta. Jo? Jako, tak já mám teď jako historik, integruju rok 1620 a 1648. Jo? Takže má trojí časovou vrstvu a já do těchto vrstvech událostí nebo momentů vnáším významovou souvislost. A Danto, Danto, to už je práce už někdy z polovin 60. let, zavede ten termín narrativní věty, se kterým potom pracují později další kritici narrativní. Danto bude tvrdit, že vlastně tohle je veliká výhoda historika proti svědkům, protože ty nemohou takové narrativní věty povědět, ale jako pokud teda si povím, že hráč, který právě naskočil na led, mi ujel po pravém krídle, tak je to narrativní věta. Protože jsme dostali gól a já reflektuju to, že ten, co naskočil z vědačky, mi fouknul po pravém krídle. To je vlastně narrativní věta. Pokud někdo byl u bourání Bastily, no tak jako jistě, že možná v kratších časových rozdílech, ale taky tu situaci čet narrativní větama, to co tady jo, jako už z začátku uváděl. Jo. Prostě velký problém je, že vlastně ty narrativní kritiky dějepisu vlastně teda předpokládají nějaký
jako semiotický procesy, narrativní operace, metaforické operace u těch historiků a drží tu radikálně nominalistickou pozici s tím, že budou říkat, že teda jako není žádný ontický protějšek. Studená válka nemá žádnou vlastně existenciální implikaci podle antisemita. To je vlastně nemohu jí jakoby nijak, ten pojem nemohu nijak vlastně aplikovat ve skutečnosti ve smyslu tom, že ono to není, ono to je jedna úrovní jazyka. Jo, tím se neříká, že nebyly rakety, nebyly zadatelné denice, ale jako celek to není. Jo, to ale jako jo. Úroveň jazyka přece no, jasně, umožňuje, jasně, a jazyk má nějaké no, ilokuční síly, ano, a nějaký performativní. To je vlastně to, čemu se chci dostat, jo, že se úplně jako zanedbává tady ta rovina, že pochopitelně, ale jako ty semiotické procesy probíhaly i u těch aktérů a dokonce jako je nebo uznal bych to, že ten dějepisný nominalismus je smysluplný potud, pokud jako badatelský nástroj, ne jako něco, co je jako tvrzení na ontologický úrovni, jo, ale jako badatelský nástroj uzná, že je tady nějaká trhlina mezi mnou jako badatelem a těma aktérama. Ne ve smyslu ontologickém, ale ve smyslu tom, že abych mohl jakoby v filozofkách nestranně bádat nebo nezaujeně bádat, tak musím jakoby uznat to, že já mohu odpokládat, že u aktérů nebo v myslích aktérů probíhají semiotické procesy a tak dále, že funguje jazyk na úrovni aktérské a tak dále, ale tohle musím umět oddělit od mého fungování jazyka potud, že ten předpoklad, že u těch aktérů probíhají ty semiotické procesy, ještě neznamená, že já jsem schopen bezprostředně jim obsahově porozumět. Já jsem schopen jim porozumět v principu, nebo předpokládám, že jsou v principu velmi analogické tomu, co probíhají v mé mysli. Jo, pokud já si, dejme tomu, spojuji události pomocí nějaký struktury zápletky, tak mohu předpokládat, tak jak to je u Rickera, že jednotlivý roviny věci, že i ti aktéři si zápletkovali svůj život, jo, když ho žili. Jo. Ale tenhle předpoklad, a to bych byl jako na té straně toho nominalismu, nesmím stotožnit s tím, že to, co se mně tak jako nějak napadne, že byla její zápletka, určitě její zápletka byla. To musím antropologicky v terénu nebo v archivu a tak dále zkusit nějakou vyjasnit. Ne, že bych tam nevybral nik. A já jako historik přece se snažím vybrat ty pojmy a ty metafory, které jsou jako nějakým způsobem pro ty lidi klíčový byly, ne? To je ta moje práce přece. Ale pro jaký lidi, že jo? Tam jsou prostě zanedbatelné věci. Ne, tak jsou nějaký... jako třeba smrt Masaryka je něco jiného, než smrt nějakého vojáka za první války, že jo, konkrétně. Třeba ta studená válka, to je hrozně jako dobře vybraný příklad a já jako historik jako vidím, že to bylo nějak jako, že to nebyl jenom nějaký jako pojem, který popisoval tu situaci, ale on ji jako zásadně vytvářel. Jo, prostě říkalo se, my neválčí se, nestřílí se, ale je to jako za války. A výsledek byl ten, že prostě ty státy dávaly, já nevím, čtvrtinu svého HDP na nějaký zbrojení, kterým se nestřílelo. A celá ta ekonomika byla v tom bleku. Jo, a prostě to není nějaký pojem jako nějaká nálepka, která by neexistovala v nějakým vzduchoprázdnu. To je něco, co tu skutečnost opravdu bizarně vytvořilo, až to skončilo, někteří říkají, uzbrojením východu. Já na to teda nevěřím, jo, ale je to nějaký obrovský jako vnitřní koncept jako hospodářsko-politický, jo, který utváří jako vlastně tu situaci, že jo, prostě, no, nebo jasně, je uvnitř toho utváření. Jasně, to je další jako možná námitka, nebo to je další, o čem bych tam potom chtěl mluvit, nebo když jsem ty otázky klad, tak že dneska teda, že padlo za tenhle ten skok, že čas se trošku tlačí, jak jsem se díval na mobil, dneska část té narrativní kritiky dějepisectví sklouzla až do toho, co samo sebe označuje jako non-reprezentacionalismus. To je, má za to, že vlastně vůbec nemá smysl řešit otázku, nakolik dějepisní dílo je schopný reprezentovat nějak něco z minulosti, nějakou minulou skutečnost. Má smysl pouze řešit otázku, jako
povahy dějepisného díla, jo? Jako odkud se bere jeho povaha, jo? Jako v jakém smyslu teda do toho vstupují různý jako dobový koncepty, myslím dobový doby toho historika, nějaký ideologický koncepty a tak dále, nějaký co badatelský politický strategie té doby, ale neznaší se ten vztah k té minulosti s tím, že ty non-reprezentacionalisti, že jo, jako jeden z nich tady, když jsem hostoval jménem Kukánen, že jo, Finn. Kukánen nebo Paul Roth, což je tam Američan psal docela německy. A vlastně se, ta diatama se tímhle hodně zabývá v československém prostoru Eugen Zeleňák, ten k tomu má zajímavý texty. Eugen Zeleňák. A jo, čili ty prostě povědí, že vlastně jako vztah dějepisného díla k minulé skutečnosti, zase tam ten problém, že se pracuje s nerozuzněnou past reality, jo, je pro nás nezajímavý. Jo. A vlastně se neřekne, jestli je nezajímavý proto, nebo jestli se jim nezajímavý, protože je nezajímá, nebo protože neexistuje. Jo. To se vlastně neřeší. Jo. Jedna z základních otázek, kterou teda jako se dá otevřit, byla otevřená léta, no dobrý, ale jak potom vysvětlit, že spousta dějepisných děl v nejmenším užívá slov, který se odkazují za těch historických pramenů. Jak s tím potom zacházet? A jsme u toho, jako vlastně jako si odřekli to, co, kam jsem se chtěl dostat. Jako, my se rozumíme na ty studené války, no ale ten Anker Smith mírně opomenul to, že ten pojem studená válka není vlastně až pojem historie. To je jachtělský pojem. Jo? A jistě, že zdaleka ne všechny ty historické pojmy by historicko-vědní nebo dějepisné pojmy by byly i aktérskými pojmy, jsou i spousta takových, jo, který, jo. A takže to je další možný způsob takové odpovídání, protože to je takové nesoustavné jako skákání. No a potom je ještě jako velký jiný problém, a to je to, nebo je velká jako jiná oblast možných odpovědí na tu narrativní kritiku dějepisectví, a to v tom smyslu, že jo, vlastně Anker Smith, on to potom stlumil, on potom má jako v tomhle tom texty, který to posouvají trošku někam jinam, bude uznávat, že to je spíš věc jako stupně než absolutně rozdílu, jo. A nicméně, pardon, ještě v těch sporech s Lorencem a s Mekulačem bude Anker Smith ještě aspoň v textech kolem roku 2010 trvat na tom, že mezi přírodními vědami a historickými vědami je spíš rozdíl co do stupně, než co do druhu. Tomu se dostanu za chviličku poznámkou, ale mezi referencí a reprezentací je rozdíl druhu. Jo? Že to absolutně jako, jo? Tam bude trvat na tom původním stanovisku. Ale Anker Smith, pokud se to neřekal moc rychle, Anker Smith bude tvrdit v tom textu z roku 1994 v těch šesti tezích k narrativní filozofii dějin to, co tvrdí dost narrativních kritiků dějepisu, že vlastně to, že dějepis vypráví, ho činí nevědou. Že vlastně jako vědou jsou ty disciplíny, které umí integrovat dílčí faktická tvrzení do obecných tvrzení s tím, že ta obecná tvrzení si uchovají způsobilost referovat. Jo? Ale protože dějepis ztrácí tou integrací těch dílčích tvrzení do obecného tvrzení způsobilost referovat, protože jako podle Anker Smitha studená válka jako historická narrativní interpretace pouze metaforickou reprezentací, tak dějepis tímto, že ztrácí schopnost, že jeho obecná tvrzení ztrácí schopnost referovat a jsou pouze metaforickými reprezentacemi, vlastně není vědou, nebo není vědou aspoň, jako, no, není vědou, je literárnost. Jo? No. Relance je
jen metaforická reprezentace. Ale co by z Anke Smithova hlediska potom byly zvolat do hlavy? Jo? Není náhodou pojem druhého úplně totéž, co renesance. Jo? A uznal by potom Anke Smith, že ta geologie není vědou. On by asi teda se snažil tvrdit, že tam je nějaký rozdíl, strašně vlastně má za to, že tyto operace, pokud jako vezmeme ten jeho popis, tak neříká, že ho máme vezmeme, tak pokud vezmeme jeho popis těchto operací, jo, to je vytváření těch metaforických narrativních interpretací, že tyto operace jako se běžně vyskytují v jiných disciplinách, který by on sám měl za vědecký. Já myslím, že ten rozdíl mezi těm geologií a těma dějinami je přírodní, vede jako je trošku jinde, než vy v té referujete v té diskuzi. Tam je přece ten problém, že za první, že přírodní vědy jsou konstruovaný jakoby uzavřeně. Já myslím v tom smyslu, že když v těch přírodních vědech snesu nějaký argumenty a pak z nich udělám závěr, tak přidání nějakého dalšího poznatku, málo kdy ten závěr, jako snažím se to udělat tak, aby ten závěr přidání nějakého nového poznatku jako to radikálně nezměnilo. A to jako v té historii v podstatě nejde. Tím, jak jako je to interpretační. A ta druhá hrozně jako důležitá věc je, no teď jsem to zapomněl, to je jedno, ale jako myslím si, že ten rozdíl jde jinudy, právě tím, jak se to takhle jako dělá. Jo, ne, s tím, za mě s tím nebyl nejsouhlas, jo. To, a já nebudu tvrdit, že není rozdíl mezi, dejme tomu, to vědou a historickou vědou, dejme tomu, jo, pojďme se nám už to slovo věda. To možná, že teď jsem to jako moc vyhodnotil, že to nebylo úplně srozumitelné. Já jsem pouze chtěl upozornit na to, že vlastně Anke Smith jakoby si nepovšimne toho, že podobné operace zase dějou i v jiných disciplinách. Jo, což nevylučuje jako jiný způsob uzavřenosti nějakého výkladu přírodní vědy oproti historii. A můžu teda ještě tam jedna divná věc od začátku, co mluvíte o tom, že neexistují ty procesy, nebo to přemýšlím o tom, že v těch dějinách je taková divná věc, že když se kouknu na dějiny různých států, třeba Evropy 19. století, tak tam se děly dost podobné věci, ale v každém státu je z jiných důvodů. Takže to v těch přírodních vědách my to konstruujeme vždycky tak, aby stejné důvody vedly ke stejné věci a jiné důvody k jiným. Jo? Že to možná je to, kde já cítím, že jako opravdu tam ty procesy v těch dějinách neexistují. A nevím moc, jak to souvisí s tím, co jste říkal, ta neexistence tohle. V těch dějinách tam se to s časem mění. Jo? Prostě za 10 let ten fakt, že ten Západ tak jako zbrojil po té, co vyhraje Ukrajina těma starýma zbraněma, který prostě zatím ničemu nebyly, ale Ukrajině pomohli, se úplně změnil svět za 10 let, jako to bude důležitý fakt, ale teď to jako, jo. Kdežto v těch vědách, tam se to omezení, jako řekneme si, tady studujeme sluneční soustavu a planety považujeme za hmotné body, jo, o jisté hmotě, a z toho dostaneme nějaký model, ale hned jako si tam jako zkoumáme to omezení a hele, když oni to budou kuličky, tak to bude vypadat trošku jinak a to, jak se změní ten jako jednoduchý model, přejítím k tomu, že planety jsou kuličky, tak to jsme schopni nějak jako si vyzjistit, jo. Třeba Riel jednou ukázal v nějaký knížce, jako si udělal tu práci, že spočetl, když jako na měsíci přeskočí jeden elektron v nějakým atomu z jedné hladiny na druhou, tak to ovlivní, jaký větřík tady na Zemi za 2 týdny jako zavané jako
když bych jako popisal měřitelným způsobem k pohybu jako vzduchu tadyhle na Zemi, ale samozřejmě neovlivní vytvoření nějakého hurikánu nebo něco takového. Ale jak ten hurikán jako se projeví tadyhle, že nám jako zahejbe oknem nebo takhle, tak to bude souviset s tím a dovedem jako nějakým způsobem tyhle ty věci odfiltrovat a říct si jako dobrý, planety budeme považovat za hmotný body. Jo. A to v té historii jako nejde, protože tam nevíme, jaký to bude mít, co bude mít vliv jako za 100 let. Jo. Přírodní jevy taky neví, co má jaký vliv, že jo. Třeba geologický mapy, člověk by řekl, to bude prostě natvrdo a oni se měnějí radikálně každých 20 let. Ale tím se metody se prostě mění. No ale to je historie, to je... Tím se dostáváme tak, to byla taková semutice, ale já teďka mám velmi sice, ale se mi potom dostat ještě. A tím se dostáváme k jedné věci, nebo několik témat, to jsem nechal. Možná tak to obecně jiná, možná má smysl se k ním vyslovit, byť jsem to původně nechtěl, ale jako možná to má smysl, protože když to zní jako v otázkách od vás, tak se k ním možná nějak dostaneme. A jednak já jsem tady zahájil jako schválně tím historickým nominalismem, ale jako tím je dobrý výčet, tím například absolutně není popírán, nebo nepopírám, já osobně rozhodně nepopírám to, že neexistuje něco jako dějinný procesy. Dějinný procesy určitě existují. No a teď jsme u toho. Jo. Určitě můžeme popsat a pravilně vykázat dějinné procesy. Jo. A teď je ten velký problém možná v tom, že tam, kde nejde o aktéry, kteří měli svý pocity, myšlenky a tak dále, tak by nám to, že něco jde popsat a vykázat, jako by když nebránilo v tom, že řekneme, že to existuje. Jo. Kdežto v těch dějepisectví vlastně vždycky se jako tak z důvodu spíš, jak bych mimo vědních, ale spíš řekněme, možná nadneseně řečeno etických, ale ne v tom smyslu, jak jsem dneska někdy byl jako etiky vědy, aspoň teda v humanitních vědách, tak se bráníme, že to existuje jako proces, protože vlastně máme trošku strach, aby jsme se dostali do té pozice těch marxistů, kteří budou tvrdit, že jako ten člověk je jenom ten průsečík těch sociálních vztahů a jenom ten fantom, na kterém se ty sociální vztahy vyjevují, ty objektivní vztahy. Jo. Pokud se shodneme na tom, že jako lze konstatovat existenci nějakých procesuálních proměn, která je pravděpodobně vykazatelná, tak v tomhle jako absolutně druhý problém, že existuje spousta dějinných procesů. Proces odkouzlování světa, proces modernizace, proces demografické transformace a tak dále. Jo, proces globalizace, dal by se jako klidně ve smyslu nějakého civilizace politické a tak dále. Jo, to je jako jo. Problém je možná i právě jako to, že to bude spousta historiků bude hrozně opatrných vůči nějaký jako tak bych ontologický implikaci nebo sociálně ontologický implikaci je v tom, že jako furt tady straší to, že to co máte to byl celkem krátký text, že jsem byl ještě ochoten ten koncept udělat tehdy na marxistickou filozofii z tezí k Feuerbachovi, to, co tam je teda brutálně značeno, že jako člověk nemá žádnou jinou podstatu, než jen to, že člověk je průsečíkem sociálních vztahů, na kterých se nachází. Jo. A možná, že tenhle ten jako až jako do těch politických, ideologických implikací a do těch jako brutálně politických nebo brutálně mocenských implikací na viditelné konstatování mnohdy brání těm, mnohdy brání na straně těch historiků, jakoby že jsou nějaký objektivní dějinný procesy, protože jako máme tu zkušenost s tím, že odkaz na objektivní dějinný procesy stálo jako ta lidi životy. No, takže, ale jako pokud se shodneme na tom, že jako, no, pokud to vezmeme v té době, že prostě lze konstatovat procesuální proměny, které jsou pravděpodobně vykazatelné, a pokud řekneme, že existují ve smyslu toho dějepisného nominalismu, nemám s tím problém, absolutně. To je jeden bod, protože takhle teda nesoustavně spíš reaguje na některé ty jako otázky. No a to je ty obecně jiné, no jasně, no, to je... My tam s tomto v té knižce obecné dějiny bráníme,
A nevím, jestli jako za to budu plně pochválen od některých kolegů nebo ne, ale určitě existuje něco jako, obecní tendence vývoje. A teď je pouze otázka vlastně, jak je vysvětlit, jestli je vysvětlit tak, že jo, máte takový ty klasické teorie typu, já nevím, axiálního věku, že jo, protože klasická vlastně teorie obecných dějin, která vychází z nějaký komparace a tak dále a vlastně tak pokládá teda nějakou vlastně analogickou proměnu ve čtyřech civilizačních centrech, které spolu nebyly žádným úzkým kontaktu, ne, že by nebyly vůbec žádný styky mezi Leckém Izraelem, Čínou a nebo Indií a Čínou, ale prostě v době, kdy mělo dojít k axiální transformaci, byly minimální, jako, no, oproti tomu, aby mohli způsobit stejnou změnu jako kulturních celků, kulturní civilizační celků. No. Ale pak máte takový ten, že jo, jako procesy toho typu, že tak konec konců národní hnutí. Klasická práce, vlastně svým způsobem klasika marxistický komparativní metody, že procesa tam Miroslava Docha, že jo, národní hnutí nestátní, no, malých nestátních národů v Evropě. A teď jako vlastně se dá vyčíst, jako Hrob popisuje, že různý jakoby, způsoby zatězení těch základních fází národního hnutí u jednotlivých národů a tak dále. Dá se to vyčíst z těch jakoby jednotlivých individuálních dějin, jednotlivých oblastí, abych schválně užil neutrální slovo, ani ne stát, ani ne národ. Jo. No, jenomže probíhá to v 19. století, 20. možná ještě 21. Tudle mi řekl pan profesor Hrob, jsem mu nedávno slyšel na Frednáš, tak potom řekl, že dostal nějaký pochvalný dopis někde od nějaký kurdský organizace, která vlastně chválila, jakože podle těch jeho prací může perfektně dokončit to svý národní hnutí. Otázka je, jak moc národní hnutí od sebe opisovali. Odkud se bude ta obecnost? Bude se z toho, že opravdu jako v jisté chvíli jistý sociální vrstvy tendovaly k tomu vydefinovat se jako jednotný etnikum, jako národ. A můžeme říct, že to je nějaká opravdu obecná tendence, nereflektovaně, nevědomně probíhající, která v nějaký fázi sociálního, sociokulturního vývoje prostě probublá, tak říkajíc, do explicitních forem a ovlivní jako sociální politický jednání lidí. To je jeden možný zdroj té obecnosti. Nebo je to tak, že ten zdroj té obecnosti je spíš na straně historika, že je spíš analytický, protože já jako historik, že to popisuju pomocí toho, čemu bych se já klonil spíš, že jo, pomocí ideálních typů Maxe Webera, že jo, čili já si nějak vydefinuju, co to je národ, co to je národní hnutí, a pomocí tohoto toho pojmu jako vlastně si usleduju množství plamenných zpráv z minulosti. Nebo kdybychom to vzali Rekerovsky, tak prostě existuje nějaká zápletka národního hnutí a já tu zápletku volím jako nějaký nástroj čtení těch pramenů. Jo. Čili ta obecnost vzniká ani ne tak v tom reálu, jako spíš na té straně toho historika, že vlastně jako on to sjednocuje pomocí pojmových nástrojů nebo narrativních nástrojů, kterýma to vykládá a pak ty, jako ty individuální výklady spojuje do toho celistvýho výkladu. Jo. To bylo druhá možnost jako odpovědi. A nebo teda ještě fatí, nebo ještě fatí možností odpovědi je ta, že ty národní hnutí od sebe opisovaly. No, ne, opisovali, ale jsou nějaký velký dobový koncepty, třeba jako Voltaire, nebo pak zase romantismus, bo oni čerpali a to se... Jasně, jo. To není opisování, to je jako... Jasně, jo, tak jako, vem to prostě, zpuště jako metaforu opisovat. Já si jako myslím trochu, ale obě ty vysvětlení, nebo oba ty scénáře v podstatě ukazují, že vysvětlení toho, že se tam to stalo, protože byla nějaká reforma, tam se to stalo, protože se císař ráno brzo vstával a tak dále, že jsou v podstatě jenom pohádky, že ve skutečnosti
zatím jsou nějaký, takže ty procesy jako tam nejsou, že jo? Ne, to bychom se, jasně, ale to by se vlastně jako, je problém části jepisců, že vlastně, nebo, a bylo to asi v každé disciplíně, jo, je vždycky, jo, v dějepisectví je dost nápadná tendence části reprezentantů toho oboru snažit se nějakou obecnou tezi, obecnou koncepci nějakého procesu, nějaké proměny porazit jako citátem jedné věty z jedné listiny. No. A to je vlastně jako mnohdy jako strašně až jako tragikomický, no, protože jako pochopitelně, že vždycky jako, dějiny se vždycky vyznačují kontingencí. Že? Jako dějiny se, jako, jo, no, kdybychom chtěli ty dějiny odlišit od nějakého jako, procesu prírodního, tak když to tam by asi i hned oponoval, že jako kontingenci najdeme i v evoluci, ale jako dějiny rozhodně mají mnohem větší kontingence než ta nějaký prírodní procesy. Jo. Čili jako já vždycky můžu najít nějakou nahodilost a budu tvrdit, že ta byla rozhodující a nikdy to zpětně nerozhodnu. Jo. To prostě těžko můžu rozhodnout. Jo. Já můžu maximálně komparovat národní hnutí, můžu ukázat určitý analogie, v nich můžu ukázat určitý odlišnosti, můžu ukázat, jak to ukazuje roh, že různá národní hnutí své různé fáze dokončovaly v různých sociálních, politických, ekonomických a tak dále kontextech. Jo. Ale musím si být vždycky jako opatrně vědomý toho, jestli náhodou tu obecnost tam nevnáším já. Jo. Jako to vždycky tak může být. Ale jako musím si být vědom toho, že ti aktéři o sobě věděli. Jo. A že ta, když mi to bude, že ten mý opisovali, jo, od sebe, jo, ale rozhodnout, co z toho bylo víc nebo míň, to jako bylo trošku těžko, ne, jo. To si myslím, že jako nemůžeme to nějak testovat, že jo, nějakým, jo, to jako, to potom jsou to tak jako konkurující výklady, nebo jako navzájem kompetující výklady, jo, ale jako ten hlavní, nebo to, kam bych se chtěl dostat, je to, že dneska vlastně, já jsem vlastně měl příležitost nebo čest s profesorem Brochem, profesorem Havelkou mít takový trojčlánek v dějinách teorie kritika v roce 2019 k debatě právě o obecných komparativních dějinách. Jo. A vlastně jsme se až byli překvapeni, že pro část dnešních historiků jsou obecní dějiny jakoby sprostý slovo. Jo. Ve smyslu takový až jako vehnaný, až jakoby politický korektnosti, že ty obecní dějiny vlastně jakoby, že jsou jako nějakým zbytkem nějakého jako koloniálního vidění světa, že se předpokládá, že všichni se musí vidět stejně a kultury jsou zcela jako svérázný, svébytný, všechny jsou sobě, jo, takže jako až jsme byli překvapeni, že část vlastně historiků by dneska pojem obecní dějiny měla za nevhodný. Dokonce ten článek Miloše Havelky tam vlastně prohlašuje, takový si Miloše tam nesmírně vážím, jako, no, tak ten článek prohlašuje, ten jeho článek ty obecní dějiny vlastně považuje za jako už antikvovaný a příliš ontologicky zakotvený a nevhodný pojem a ona tam místo toho nabízí nějaký pojem sdílené dějiny, který by hodně, nebo který by víc vyhovoval nějakému těmi kulturnímu difuzionismu, ale jako problém je, že my se vždycky na půdě obecně dějin pohybujeme. Jo? Jo, protože když chceme popsat jakoukoliv jedinečnost naší, dokázat, že prostě my tady jsme jako v tomhletom jedineční, jo? No, tak jako tu jedinečnost můžeme vykázat tím, že prokážeme, že to je jedinečný, čili musíme mít nějaký pozadí obecné dějin. Jo? Jako, jo, prostě ten problém je, že vlastně na té půdě obecné dějin se ty historikové nutně pohybují implicitně. Já nevím, když vezmete klasiku mikrohistorie typu Sidora Červu Ginsburgova, tak to je fantastická práce, strhující čtení. Ale ono je strhující a fantastický a zajímavý proto, protože vy jako čtenář ho situujete někam do nějaké stavy, kterou vám založili nějaký možná implicitní koncept obecné ději. Kdybyste neměli nějaký koncept, já nevím, vývoje typu odkouzlení světa, nějaký koncept srovnávající lidovou kulturu v západní Evropě s nějakýma východníma oblastma nebo s asijskýma oblastma,
tak by vás jako to, co v tom Sídle červech je psaný, tak nestrhlo, jo? Protože ono to je zajímavý právě proto, právě tou měrou, nakolik je z určitého letiska obecně je symptomatický, jo? A nebo naopak jako výjimečný. Jo? Jo, čili ten problém, no, ta jako situace taková, že vždycky se na půdě obecné dějiny pohybujeme a to, co se tam snažíme teda s Todou v tom textu vyargumentovat, je to, že oč víc to budeme dělat vědomě a explicitně o to bude lepší. Jo. Jo, takže to jenom těm obecným dějinám poznámka. Tam je vždycky problém, kde jako určit tu hranici ke konspirační teorii, že jo, prostě. No jasně, no. My jsme ti hodní. Jo, a to jsme vlastně dávalo na otázku a tím jsme se zase někam úplně jinak. Počkejte. Jo. Tak právě máme půl hodiny, tak jenom no, tak to možná nějak... Ještě, já jsem slyboval ještě současnost a pak jsem ještě slyboval dráždivou otázku, jestli může vývoj kultury somatizovat. Tak když už jsem dostal v různých bodech od vás výtrask, tak ještě si ta takovou další výtrask. Teďka nevím, ty jsi nesoučasnou současnost na Šumově? Zmínil jsem to, ale... Tady už o ní někdo mluvil, tak jako třeba před rokem, já jsem zapomněl, jak se jmenoval. Když dovolíte, nadhodil bych teze možná toho, nakolik může kulturní revoluce somatizovat. Protože to je, zaslouží ještě větší výkaz, když to, co jsem říkal, tak jako ať už to má být, tak ať už to je. A pak se když tak měli stavit, jestli času si čas jasně. No. Řekněme, že teda probíhají procesy semiós. Řekněme, že spousta kvality nějak semioticky ustanovovaných, tak jak vznikají z hlediska Pearsova znaky, z hlediska Kasimirova symboly, když by se klonil k tomu jako kasimirovskému pojetí, ale prostě tak, jak to vlastně říká Pearse, cokoliv, co nějaké interpretanc vztahuje k nějakému objektu, se může stát znakem, pokud se to interpretanc k tomu objektu vztahuje tím tím způsobem, čili cokoliv může vlastně vystoupit v mysli nějaké interpretující mysli jako reprezentament, jako něco, co zastupuje nějaký objekt. Potom bychom mohli zasáhnout, když potom diskutovat, nechci tím teďka zdržovat, čili vznikají probíhají nějaký semiotický procesy, které ustanovují nějaký kvality. To tam bylo takhle, že už od buněční úrovně až teda po tu jako naší a teď a určitě i nějakou vyšší, o které nevidíme. Teď se na to určitě vážou nějaké jako naše kognitivní vlastnosti lidské a nějaké behaviorální projevy a tak dále. No a můžeme se začít ptát, jak moc teda, když bych vyšel z toho, co Anton Matko, že říká, že život, a teď nevím, jestli to budu citovat správně, život se mýlozy jsou v podstatě. Jsou v podstatě taky tohle a taky si mě jako vždycky, a tím jsem hrozně rozčil na jedné konferenci, tak to tady zopakuju, taky si mě vždycky zaujal definicí, že život je tělesný semiotický systém, zrozený tělesný semiotický systém s dějinami. Jo? Život je zrozený tělesný semiotický systém s dějinami. To ty si tedy na konferencích, jo? No, A tím pádem jako pokud teda ty semiotické procesy mohou takhle jako somatizovat na té buněční úrovni, proč by nemohli somatizovat i ty kulturní, jo? V tom smyslu, že teda člověk si může říct, jako vlastně můžeme odlišit x rovin, ve kterých bychom mohli říct, že nějaký kognitivní a behaviorální vlastnosti člověka jsou nějak děděný. Jo? Tak první rovina jako by byla opravdu ta ryzí darwinismus. Jo? Teďka rozhodně vyvívám slovo darwinismus jako v pejorativním slova smyslu. Prostě darwinovský model revoluce. V tuto chvíli je hrozně podstatná, ale v tuto chvíli pro nás budíž nezajímavá. Jo? Tak bychom mohli uvažovat o nějaký rovině jako koevoluce genu a kultury, respektive možná koevoluce genů, kultury a nějakých environmentálních kvalit.
toho typu, jak oni napíše Richardson a Boyd, kde nechnení všechno, nebo toho typu, jak oni, já uvažoval Honza Habíček nebo Marko Stela v jednom článku, v tom smyslu, že sebevědomí spadla, já nevím, teorie autodomestikace člověka. Jo? Kultura by tady vystupovala vlastně tak, že ovlivňuje nějak selekci vinu. Jako, tak jak ta teorie autodomestikace člověka, teď bez vás jako netvrdím, že jako jí zastávám, že jí chci hrát a uvádím takovou příklad. Také by se to dalo povědět, že člověk sám sebe domestikoval tím, že sebe díky kultuře neustále selektoval na kooperativitu a neagresivitu a tím vytlačoval geny, které jsou v kontradikci s těmito vlastnostmi z reprodukčního procesu, tak tím vlastně kultura se promítla do somatické dědičnosti jen tím, že ovlivňovala selekci. To byla druhá možnost. No, pak je ale, a to by mě možná, no, tam začíná být takový lákavější, ale o tom spodnější a o tom měkčí, pak by byla nějaká smrtí domina epigenetická. Jo, kdy teda jako se dá s podkazem, já nevím, ve stebe hrát na to, co dělá Mariana Švalcová, to kolem epigenetické dědičnosti uvažovat o tom, že spousta vlastností se prvotně vlastně fixuje pouze v podobě nějakých jako fenotypových akomodací a teprve potom jako možná některý z nich se můžou vpisovat do genetického záznamu. Tak je otázka, kolik vlastně věcí máme vlastně nesených kulturou, ale zároveň nejen děděných kulturně, to je sociálním učením, ale i nějak na nějaký somatický údobí. Jo. Napadají mě tady jako takové záležitosti, jako je třeba, a teď zase, vemte takové smýklad, neříkám, že to tak je, Eliasův proces civilizace, no, postupná stabilizace habitu, tak jako o tom mluví Norbert Elias, no. Nebo to, co je strašně dráždivý, a zase, vemte takové smýklad, ne, že bychom tvrdili, že to tak je to, co kdysi Jonathan Jaynes tvrdil o tom, že jako někde za 4000 lety jsme přestali slyšet hlasy, no, že lidé, ještě lidé starých vrstev starého zákona běžně slyšeli hlasy, které k ním promluvali imperativně a pak došlo k nějaký jako restrukturaci vztahu mezi hemisférama a vlastně k dějiný proměně lidský niternost. A teď se znamená tady můžete ptát na to, je to tak, že jsme si pouze vypracovali jako kultura, jako lidé kulturu, ve který máme symbolický nástroj, jejichž pomocí dokážeme uvolnit naléhavost takovýchto pocitů, jako je pocit, že v sobě slyšíme hlas a dokážeme pomocí jenom kulturních nástrojů, které jsou učeny jenom, které jsou šířeny jenom sociálním učením, tyto hlasy v sobě stlumit, ovládnout a tak dále. Čili by to bylo jenom vlastností, kdyby ta proměna se uskutečnila, hypoteticky, fakt, kdyby se uskutečnila, bylo by to jenom vlastností sociálně učení kultury. Jo, že teda jsme si kulturně si tradujeme určitý kulturní nástroj vstumení těchto těch pocitů. A nebo se nějak vepsali do jako, somatické struktury. Jo? Úplně stejně by se člověk mohl ptát na usmyslovou vnímání. Jo? Jako, zase a za polovu mě napadly oprávně, že to je antikovaný, ale jsou známý, aby ty básovské úvahy o tom, jak teda ty inuiti vidějí těch kolik, 11 nebo 14 a tak dále. Jo? Jo, bylo by to jenom daným sociálním učením nebo nějaké epigenetické fixovat. Jo, čili to je třetí vrstva. Čtvrtá vrstva, kdybychom vyšli z Kotmana, člověk je začasně nadrozený plod, zase veme to jako hypotézu, ale Kotman má za to, že vlastně, když si srovnáme zralost plodů u jiných primátů s lidskýma, tak vlastně člověk se rodí začasně. Z čehož ale plyne, že z čeho by se mohlo usuzovat, že vlastně období jako postnatální ontogeneze je jako u člověka mnohem významnější, pokud je o nějaký kulturní impact v rámci výchovy než u jiných druhů. Čili spousta těch vlastností, které jsou vlastně nesené kulturou, by se mohly jakoby somatizovat právě v té rané postnatální ontogeneze. To je jako čtvrtá vrstva.
No, potom to ale můžeme vzít zase ještě jinak, a to je tak, bychom vzali Gitze, že jo, Gitz má za to, že teda jako, že jo, Gitz ve smetí kapitole interpretace kultury bude zdůrazněvat to, že jako je omylem si myslet, že se kultura mohla vyvinout až ve chvíli, kdy se plně vyvinul lidský mozek jako lidský, ale naopak to ví, že bez kultury by lidský mozek nikdy jako lidský nemohl fungovat. Kultura je nějaký vlastně externí mechanismus fungování lidských mozků. Jo. A tím pádem by se dalo mnohem z nás vysvětlovat to, že jako, jo, spousta věcí, které jsou vlastně kulturní, jako vstupují poměrně hluboko do funkčnosti naší neurální soustavy, prostě tímhletím mechanismem té kultury. A nebo potom máte, jako, já už teďka nevím, kolikrát, asi šestá vrstva, nebo šestá možnost, že se to opravdu fakt dědí jen dědičně a jenom sociální učení. Jo. A to si myslím, že jako tyhle ty otázky, že to nějaké propojování nějakých kulturních dějin nebo sociokulturní antropologie s tou biosemitikou odvídá, absolutně tvrdím, že jako jsme schopni dělat tu odpovědi. Prostě jako kdyby se člověk dostal k tomu, co kdysi bylo popisováno, myslím, nějakým politologickým pojednání, že politický úspěch Vladimíra Mečara záležel na tom, že zvolil velice důsledně princip, že to, co já vám slubím, vám už nikdo nikdy nesplní, tak jako já tady můžu říct, že jako my pracujeme, takže to, na co my se zeptáme, vám už nikdo nikdy neodpoví. Jo. Tak jako to by to v tomto smyslu, já nevlekám, že se to prokázat, ale jsou to otázky, který jako z toho setkání té biosemiotiky nebo z toho setkání evoluční biologie s kulturními dějinami na nějaký půdě té biosemiotiky plynou. No. Tak takhle s dovolením teda jenom jako rychlý teze. No. A když tak si můžeme k tím dostat nějaký diskuzi. On za tím, že už se hlásí. Jo. No, já myslím, že na ty otázky jakoby nejen můžeme odpovědět, ale skutečně se na ně odpovídá a myslím si, že to je už celkem jakoby v těch relevantních oborech jako relativně mainstreamový pohled, že samozřejmě ta kulturní evoluce a ta kultura vytvořila prostě nějakou jako jinou fitness landscape pro tu genetickou evoluci a samozřejmě jsme jako, jakože tady jsou podělí semináře jako z domestikace, tak člověk jako je domestikovaný tou kulturou a jakoby zcela zjevně a jakoby je na to spousta literatury, tak to není. To není jakoby otázka, na kterou by se nedal odpovědět, ale na kterou už to je jakoby netriviální množství faktických odpovědí. Ta otázka zní, na kolekci je to, se to odrazilo ty úrovně genetické. No, odrazilo, samozřejmě. Tak to se odrazit před asi půl milionem let nejpozději. No jasně. Veškeré lidstvo už má jako tu genetickou... No jasně, veškeré lidstvo, jako genom veškerého lidstva prostě je vytvořený jako fitness krajinou, kde je domin jako strašně důležitou složkou kultura prostě a jazyk a no, ale samozřejmě. Tamhle před půl milionem let jsme jako přeci jenom žili v jiných podmínkách než dneska, jak to, že to funguje. S tím genetickým pozadím. Tam je otázka té interpretace v rámci somatického procesu. Interpretace toho, co máme v genetické, epigenetické a kulturní paměti. No, jednak možná, možná bych jako se měl zvědět, už jsem o tom mluvil, zároveň otázka právě rychlosti nebo dynamičnosti těch proměna těch procesů. No. V tom smyslu, že když se tam vezme, zase jako vezme taková hypoteticky, ono to asi to neproběhlo, no, ale otázka, no, ale tak máte tezi, že jo, Eliasovu o stabilizaci habitu. Elias má za to, že jako vlastně ten habitus, co by podprahl fungující aparat a sebekontroly člověka, že teda jako nějaký rozhodující moment jeho stabilizace proběh někdy mezi 15. a 18. stoletím našeho letopočtu. No, čili je to vlastně zpátky 200 let. Jo. A je to proces, který, a teď se pochopitelně jako, jo, já jsem to psal mezi světovými válkama,
má za to, že vlastně jako zlostat nějaká způsobilost civilizovaných lidí zvládat svoji emotivitu, zvládat svoji agresivitu, způsobnost odkládat dejme tomu reakci na stimuly, na podměty a tak dále. Jo. A pak se vedla dostávala debata o tom, jestli to mělo být proces jako zvratný nebo nezvratný, celá zkušenost druhé války a tak dále. Jo. Ale jo, takže jde spíš o otázku těchto proměn. Taky o tyhle proměny, které jsou vlastně ve strašně krátkém čase oproti nějaký biologické evoluci. No, a zase není pravda, že ta epigenetika je prostě zase existuje, no, ale zase se dá odpovědět. Víme, že prostě třeba se dá epigeneticky přenést, jako jakoby prostě pokud ta matka třeba ve stresu, tak se to jako epigeneticky přenese na to dítě, čili to prostě zase, ano, dá se to studovat. Není to jakoby tajemná otázka, na kterou nemůžeme nic říct, ale jako, okay. Jako dá se, prostě existují jako z hlavy nedám reference, ale prostě třeba je hypotéza, že jakoby ta epigenetika umí nějaký míry ovlivnit, jako lidi se dají taky jako trochu klasifikovat, jestli dostávají nějakou, jako jestli jsou E-strategové nebo K-strategové, nějak jako behaviorálně, ale jako tady to je pravděpodobně ovlivnění epigeneticky, je to daný prostě nějaký míry spíš jako úrovní, jako jak ta matka kulturně vnímá jako nějakou jako rizikovost toho prostředí. Zase jakoby je to sporná otázka, na kterou už se odpovídá. Potom přijdou další věci, jako co je to s otcem, a jestli je otec nájezdník a znásilní půlku populace, a co s tím bude, jo? No to... Epigenetika nebo genetika? U plazů třeba, u ještěrů epigenetika, teda konkrétně teda vliv teploty, bo ovlivňuje pohlaví. Ale tam ještě byly diskuze, co se teda na několik minut z toho odběhnout, ale vy se bavíte o epigenetice a tam je zase taková obrovská diskuze, jestli ta myš je na to třeba dobrý model, protože bylo to nějaký dlouhý život toho tvora, tak dává smysl, aby se epigeneticky kalibroval podle prenatálu, nebo aby ne, nebo aby jel naopak na tu jako genetickou kanalizaci, která právě jako chrání proti těm vlastně náhodám. Genetická asimilace a kanalizace, no. Je další proces, který se dosti blbýho člověka študuje. No. Právě, no. Jako, ale jsou spíš teorie, že u člověka by jakoby ty epigenetické ovlivňování měly být spíš jako minimalizovaný, protože ten jeho život je tak strašně dlouhý, že ta jako autokorelace mezi jednotlivýma generacema je natolik malá, že se nevyplatí jako... Že by to prostě totální overfitting, jo? Kalibrovat se v prenatálu, takže když se to stane, tak je to spíš jako nehoda daná dlouhatanskou evoluční město. Ty lidský lidi zase, ale teď jako, omlouvám se, že jsem jako tak razika, že nyní odpovědí, ale jako tohle jsou výklady, ty, dejme tomu, se netýkají nějakých kulturních věcí. No, co jsi to dělal, ne? Jo, nějakých, v tom smyslu, že kdybychom šli, dejme tomu, k schopnosti pojmenovat barvy, jo, odlišovat v oblasti možná i počítku, odlišovat jednotlivý barvy a tak dále. Tak to je něco, co by ta kulturní historie nebo sociokulturní antropologie popsala jako nějakou vlastnost, kterou by opisovala nějakému etniku nebo nějaký skupině, která nese tu kulturu. Jo. A je to patrně něco ještě trošku jiná podoba, pokud by to existovalo na úrovni epigenetické dědičnosti, byla by to trošku jiná podoba epigenetického dědění, než teda to, že z matky dědím trauma. Jo, který, nebo než takový ty popisy, který se já nevím, kolem hladomodu v Nizozemí, že jo, se 45, jo, či jako tady jenom upozorňuje to, že to jako to, tam by se vtahovaly do hry ty jako kulturní, jinak by to bylo trošku odpovědět na to, co za začátku jsme si nedozuměli, že vlastně by to mohlo ukazovat, že existují nějaké kulturní celky, no, a že to není ten chaos, jo, když teda jsem dostal popuse za chaos. Ale jednak je to trošku jiná otázka, než to, jestli můžu od matky zdědit trauma. Jo. Takže to je furt z toho hlediska, jak jsem jakoby bych se ptal, furt moc individuální věc. Jo. Jo, čili kdyby se tam povedlo odpovědět, jako, jo, jestli určitá jazykovost a schopnost diferencovat pomoc založená v jazykovosti se může propisovat až do nějaké jako,
fyziologický, somatický struktury vnímání, tak tam by to, jo, to spíš se dělá, myslím, tohle. Neurologická struktura vnímání jako je hrozně flexibilní, že ten jako mozek se může naučit třeba ovládat jako videohry nebo tak. Jo, stejně tak, že imunity rozlišují jako hodně druhů sněhu. No, horolezci taky rozlišují hodně druhů sněhu. No, jasně. Kdybychom vzali metaforu... A taky, že to je jako nesporný, jo. Kdybychom vzali metaforu genu gen a jazyk, že jak jsou nějakým způsobem se odrážet. Hmm. Já vždycky používám slavnou větu. Synu, z té staré šunky tě jednou budou muset vystříhat. Rozumíme tomu? Ne. Ty slova, ta stejná slova... My už tomu rozumíme! To jsou všechno české slova, kterým rozuměli Češi před 200 lety. No. Co by řekli na tuto větu? Jo. Čili a to samé máme podle mého názoru používáním genů, které jsou v podstatě konzervativní, ale to tělo, ta buňka a to tělo si interpretuje souvislosti mezi těmi geny vždycky podle kontextu i ostatních. No, o to tady jde, tam je ta semiotika. Je už diskuze, můžu se zeptat, musí to navázat ten dotaz? Já mám takovou... Léta přednáším sociální život věcí a vždycky přinesu na první dvě hodiny celý batoh věcí. A za tu dobu se mi naakumulovalo 7 cukřenek, 7 dyníků a asi 8 váziček a jsou z celého 20. století. A zajímavé je, že mý studenti, a zvláště jsou v tom dobrý studenti FAMU, to dovedou srovnat ty vázičky a ty deníky a dovedou najít jako deníky a vázičky, které k sobě cukřenky jakoby patří. Jo? A teďka, jak to, že je to možné? Jak by to ty teoretici těch obecných dějin k tomu přistoupili? Jsou nějaký jakoby velký dějiny celky, které jdou až do toho... Nechci, vyhýbám se v duchu dějin na schvál, jo? Až do těch detailů, že prostě v rámci té jednoty dobové i ten deník dostane, i jako prkínko na záchodě dostane nějaký dobový tvar, nebo čím to je? Byli to naivní studenti, nebo měli za sebou několik bakalářských kurzů o tom? Já si myslím, že to dovede hledat do nás, víceméně každý poučený člověk. Já si osobně myslím, že čím by byli naivnější, tím by to znamenali líp. Každý další kus historie je pouze zbavuje schopnosti. Dobře, otázka je, čím to, že ty historické epochy nebo mikroepochy mají tak obrovskou kontinuitu, tak obrovskou homogenitu, že to ovlivní tolik věcí toho života a tak, že my po 100 letech to dovedeme přiřadit. Já osobně bych se možná fakt bránil něčeho jako homogenita epochy, jo? Protože určitě v tom máš zároveň v té chvíli máš spousta jiných jemů, který nebyli v tom mainstreamu. Jo? Ale určitě se dá říct, jako z perspektivy ať aktéra nebo historika je určitá doba homogenizovatelná co do vytvoření obrazu té doby. No to asi jako ano. Jo. Jestli je opravdu samo o sobě, jo, jako já, pardon, to je i trošku jako možná moje pozice, jak jsem po momentce českobratrské evangelii, tak já jsem vždycky byl zvyklý žít v menšině, jako být jako vždycky ta menšina, která, jako, jo, takže jako z toho hlediska to možná vnímám, takže vždycky ten jako mainstream byl pro mě spíš to, čeho jsem se vystříhal, bál, jo. Ale já bych to určitě vysvětlil tím, že jistě probíhají nějaký semiotický procesy, že se nějak kumuluje kulturní paměť na nějaký implicitní rovině a tak dále, to bych absolutně, o tom bych nepochyboval, jo. To se určitě děje, jo. Ty
Oni do dekád to prostě, no, tam ti sukřenku z 80. let to většinou to člověk poznají a zařadí to za sebou a řeknou, tahle sukřenka a tenhle deník, to je zhruba ta samá epocha. Právě mají a... jako, maj to z filmu, Orbaviček, z časopisů. Dobře, tak to mají, to je jedno, odkud to mají, ale nějaká, je tam nějaká hrozná... No to je tak většině, to někam do Keně, jestli by to se vedělo. No právě. Určitě sobě neseme spousta nějaký kumulovaný kulturní paměti. Když by si přines jako různý jako antický vázičky, prostě, které nejsou běžným, jakoby, to tak jestli by se řekli. Ono je to jedno, jestli jsou objektivně podobný, nebo tu podobnost vnímáme skrze ty filmy, nebo to poučení, jako tím, že jsme kulturně vzdělaný. Jo, podstatný je to, že i tam někdo je schopen najít. Tohle to je typická věc, kde jako tady máme nějaké konkrétní vysvětlení, ale ten je mnohem širší, takže to vysvětlení jako najednou kolabuje. Protože stejný jev máme i třeba s oblastma, kde vlastně, když člověk vidí zvíře, který nezná a neví, odkud je, tak podle podobnosti vizuální s jinýma zvířatama ho může dost dobře zařadit třeba do Indonésie, do Ameriky a tak. Může udělat chyby, ale jako jde to, jako by si prostě ty zvířata nějak esteticky byly podobné, dá se to třeba pohlavním výběrem, estetikou, ale je to i s obdobíma, prostě byly prostě v jedno období byly šavlozubí šelmy, jako by to byla výhoda, pak jako by to byla móda, pak jako přestali a tak dále. Tyhle ty koherence tam jsou a pokaždý se to dá vysvětlit nějak logicky, jako jste to teď vysvětlili u toho Radana, u těch vázeček, ale po každý to vysvětlení nějaký jiný. To znamená, že zatím musí být něco jako by jinýho, nějaká prostě jiná koherence. Třeba z historici budou celý hodiny mluvit o tom, co spojuje ty vázečky. Oni s tím nemají problém a to jsou nominalisti nebo ne, tak to vůbec neřešejí, protože jinak by se jim ten obor celý rozpadl, že jo? Jasně, jo, ale zároveň jako platí to, že něco, co se jeví jako nějaká epocha jednotný, se dá celkem mnohdy snadno sjednotit z úplně jiného hlediska. Jako, my jsme strašně zvyklí a vždycky jako tohle hrozně dráždí vlastně poslední dvě století číst prismatem nějakých jako národních hnutí nebo národně politické ději. Ale jako ty dějiny se tady číst určitě úplně jinak. Jako, stačí se jenom pošinovat toho, když jsme český dějiny, že jo, tak jak jsou psaný, jako obrazy dějin, to je jako práce dějepisního, tak si jenom stačí všechno to, že tam máte co, politiku, společnost, kulturu a tak dále. Jo. Když se píše o té politice, tak je to etnicky česká politika. Když se píše o té ekonomii, tak nám najednou vyvadí německý nebo židovský kapitál. To je taky český, máš budeme zemí české země a tak dále. Jo. Čili jako vidíš, jak to národní hledisko je tam strašně promítaný. A teď ale ty můžeš celý ty poslední distilace jako sjednotit úplně jiným prismatem. Můžeš prostě úplně zvolit jiný hlediska jednotící, který jako by ti dali zase jinak jako jednotný celé těch epoch. Jo. Jo, takže určitě, že existuje takový sjednocování, ale zároveň patrně není výlučný. Jo, že, jako ta nějaká homogenita, nebo epochy, řekněme, že epochy jsou něco, co je homogenizovatelný, ať aktérsky nebo matatelsky, ale to, že to je homogenizovatelný, neznamená, že to je homogenizovatelný pouze z jednoho hlediska. Jo, vždycky to je víc nějakých jakoby, možných potenciálních zdrojů, ze kterých to můžeš jakoby sjednotit. Jo. Ještě tady k té diskuzi mě by zajímalo, co si jako třeba Anger jsme představili třeba, že je potok. Jako. Takže mě přijde, že to celá vlastně debata o těch celcích dějinách, že to je úplně zmatený, že vůbec ty lidi jako nechápou, jak vznikají koncepty vůbec. A že je třeba to něco načíst. Když bych, já ho teďka tady hanil, jo, nebo jo, Anker Smith má takhle, já mám za to, že Anker Smith, on je nutný ho číst trošku v kontextu dobový, aby se myslíte, jo. Anker Smith má, možná, že záměrně provokativní podmín, jako záměrně byl provokativní Dušan Feštík a jako fašil vyhrává některé věci. Jo.
Ankersvět má jako určitě byl produktivní pro vývoj dějepisu v tom, že jako těm vážným profesorům dějepisu, kteří objektivně mluvili o té studené válce a tak dále, jako tak co to je metafory, jako co mi to, jo, v tomhle tom smyslu jako vlastně faktěme desubstancizovala některé pojmy, které se brali až moc jakoby nesporně existence, jo. Ale v té cestě, o těch pojmech je fakt jako strašně, to máte tady jako strašně naivní, jako ty dva tady uvedeného kritizovat, ty debaty s tím lidem jsou divoký, vlastně, jo. Ze stejné doby je přece Fernandez Metaphors Willit by, který ukazuje, jak ty metafory v té lidské společnosti fungují, jak kolem nich se prostě vytvářejí ty prostě hodnoty a jak to lidi sdílej, nezdílej, spoří se o to, jo. Agresivně by hodně spolehal na to, že tam, kde je, patrně by spolehal na to, že tam, kde je empirická kontrola, jo. Opět v tom pravém slova smyslu empirická tezi, to kam můžu spadnout, jo. Ale není, že jo, jakože tam právě, proto jsem vybral pojem jako potok, že jo. Jako pojem potok, prostě, tak, jak ten potok vzniká skutečně, to prostě je nějaký jako klaster v nějakém jako prostoru jako zkušeností, když to bude moc široký, tak už prostě no takhle, jako se teď jsem ten pojem chytil z jiného hlediska. Jasně, ano, jak mi to půjde takhle, tak jasně, tak tam by vlastně tam něco, ano. Jakože prostě úplně teoreticky z pohledu informace ty koncepty jsou často prostě nějaký jako klastry. Clustering není jako jednoznačná operace, čili samozřejmě automaticky z toho plyne, že občas může ty data jako rozklastrovat nějak jako jinak a taky mi to něco přinese. Taky mi z toho plyne, že ty klastry jakoby často jsou víceméně daný nějakým výběrem těch jako centrálních prvků, že? Jo, a nemají jasný hranice a tak. A to jsou ale všechno věci, které vůbec nepotřebují jakoby tušit, že ta oblast, kterou se vyjmenuje historie, to je prostě takhle jako funguje lidský myšlení úplně obecně a ne lidský myšlení, jo? To je, no dobře, ale jako má to šílené důsledky. Byl císař Zikmund hodnej nebo padouch? Podívejte se, co píše, jako jeden z nejschopnějších císařů Svaté říše Římské a co si o tom myslí česká kotlina. Jo? Já se obávám, že vás budu muset jakoby svázat s faktem 12. hodiny a oběda. Kde můžeme, a když vy můžete, že já si musím omluvit, pokračovat diskuzi. Yeah.